Casey je tvrdý drogovej dealer. Platí daně, má pěknou ženskou. Musím. Pa. A už 4 roky je čistý. Miluju tě. Až do chvíle, než mu minulost zazvoní u dveří. Je to fajn, tě zase vidět. Půjčíš mi auto? No. Jeho zvědavost mu ale změní celý den. Kde bereš tu jistotu, že můžeš ten svinský heroin přinést do mýho domu? Hlídej mi moje zboží. Přejete si? Já jsem Dallas. Co to je? Máte rád porno? Promiňte? Já začnu vlhnout, jen když o tom mluvím. Snažíte se přede mnou něco skrývat? Dej mi to zboží. Spláchnul jsem to dotřes. Promiň, skončil jsi. Film ve stylu Quentina Tarantina. Drogovej svět je drsnej. Nikuhu! Kdyby jsme sem nepřived kamarády, nevím, co bych celý den dělal. A Casey se v tom pořádně vymáchá. Uklidil bych tady. Černý čtvrtek ti do tvý bedny láduje Nord Video. Jsi už připravený?